ušetříte lidem čas, lidi podstatně lépe vnímají tu vaši nemovitost a vlastně se vám ozývají. Ten trh to prokoukne a z vaší nemovitosti se stane inzertní ležák. A on nekupuje tu stávající nemovitost, on kupuje ty vzdušní zámky, jak by ta jeho nová nevysněná nemovitost mohla vypadat. Jste investor a jdete prodávat nemovitost. Pojďme se na ten prodej podívat z pohledu investora. Tady jsou tři kroky, které bych nepocenil, když jdu prodávat svoji nemovitost. A cílem je tu nemovitost prodat dráž a výhodněji. První, co bych při prodeji řešil, je, jestli si nemovitost budu prodávat já sám, anebo jestli mi to bude prodávat makléř. Já si myslím, že jste investoři a že byste si tím prodejem měli projít vy sami. Naučíte se, získáte zkušenosti, vybudujete kontakty a síť. Pokud se rozhodnete tu nemovitost prodávat sami, pozor na to, abyste nastavili správnou cenu. Samozřejmě můžete jít cestou, kdy tu nemovitost a její kupní cenu dáte velmi vysoko a budete čekat a jste připraveni na to zlevňovat a zlevňovat a zlevňovat. Nicméně ten trh to prokoukne a z vaší nemovitosti se stane inzertní ležák. Naopak, já bych doporučil se postavit nohama na zemi a stanovit si jasnou, objektivní, atraktivní cenu, na který dokážete ještě vydělat a za peníze, který to dokážete prodat. Otázka je, jak dlouho to chcete prodávat. Jestli 2-3 měsíce, ta cena musí být velmi atraktivní. Pokud to chcete prodávat půl roku, rok, klidně to nastřelte nahoru a pojďme zlevňovat. Pokud nemovitost prodáte, nezapomeňte na daňové přiznání, máte ohlašovací povinnost. Pokud to bylo do časového testu 5, respektive 10 let, nemusí to tam být. A pokud v časovém testu 5 nebo 10 let nejste, je potřeba, aby se to propsalo do vašeho daňového přiznání. A vy prodej té nemovitosti musíte zdanit. Pokud bych dneska prodával nemovitost, jednoznačně bych inzeroval na SRealitách. Velmi zajímavá cesta může být i bazoš, protože ten bazoš je specifický tím, že tam inzerují koncáci, čili majitelé těch nemovitostí a jsou tam zajímavé nemovitosti, je tam objem těch nemovitostí. Takže tohle to jsou dvě cesty, kterýma bych šel. A pochopitelně šel bych ještě cestou vaší interní sítě a kontaktů, to znamená rozhodil bych na sociálních sítích, hej, prodávám tuhle tu nemovitost. A máme tady samotnou prezentaci té nemovitosti. To, že by tam měly být skvělé fotky, že by tam mělo být uklizeno, rozsvíceno, to je nám všechno jasný. Co jsou dneska ty moderní nástroje, když jdu prodávat nemovitost? Jednoznačně home staging. Pozor, ten home staging vůbec nemusí být drahý. Dneska už existuje nafukovací nábytek. A pokud dneska dobře designu nemovitost, tak to klidně může stát 10, 15, 20 tisíc korun to, že tam přiveze někdo nafukovací nábytek. Nadizajnuje se to, nafutí se to a zase ho odveze. Je to obrovská úspora času a peněz oproti tomu, když se tam vozí standardní nábytek. Další zajímavá věc při prezentaci nemovitosti může být třeba například Matterport, to znamená nějaké 3D video. Jsme zvyklí, že pokud je nemovitost dobře prezentovaná, tak já si kliknu na těch SRealitách na to play a můžu si tu nemovitost projít, anebo mě ten odkaz pošle právě na tu 3D virtuální prohlídku. Ušetříte lidem čas, lidi podstatně lépe vnímají tu vaši nemovitost a vlastně se vám ozývají ti správní zájemci, který ji dobře navnímali. Pokud jste třeba šli cestou toho, že jste koupili nemovitost před rekonstrukcí, vidíte v ní potenciál a nechcete ji rekonstruovat, tak existují architektonické studie. Myslím si, že za 20-30 tisíc korun v České republice dokážete tu nemovitost velmi dobře nadizajnovat, co se týče virtuální prohlídky a právě toho architektonického řešení. Takže to může být vaše silná přidaná hodnota, že zainvestujete právě ten nízký peníz 20-30 tisíc korun do architektonické studie a ukážete vlastně tomu potenciálním kupci tu nádheru, ten sen, ten potenciál a on nekupuje tu stávající nemovitost. On kupuje ty vzdušní zámky, jak by ta jeho nová nevysněná nemovitost mohla vypadat. Závěr. Tu nemovitost si jděte prodat sami. Minimálně první nebo druhou. Naučíte se, získáte kontakty, projdete si tím. A až budete prodávat třetí, čtvrtou, pátou, můžete to dát profíkům. A vy přesně vůči těm profíkům znesete své požadavky, jak má vypadat ta prezentace, jak má být nafocena, jak má být nadizajnována a pohlídáte si vlastně kvalitu těch služeb. A co vy? Chcete se stát taky investorem?